Ve čtvrtek 18. února se v kuřimském zámeckém klubu Escape představila skupina Quattro Formage. Formaci tvoří Marek Prokop, hrající v kapele na soprán saxofon, altsaxofon a příčnou flétnu, Jan Johnny Bálek, hrající na klávesi, Jan Dvořák, hrající na bicí a Michal Krásný, hrající na basovou kytaru. Všichni společně tedy proplouvají hranicemi mezi jazzem, funkem a latin groovem. V kuřimském klubu proplouvali také a vytvořili příjemnou atmosféru. Za naší přítomnosti hráli vlastní skladby, které byly komponovány i tak, aby měl každý z hudebníků samostatné solo bez doprovodu dalších členů, což bylo velmi podmanivé. Thank you.
kdo zde nebyl, může litovat, protože kapela zde na tomto koncertě překvapila svou kvalitou jen několik málo hostů. Malá účast na zdejších koncertech je spíše k výjimkou. Zatím, co jsme zde byli, tak to bylo jak hosty, tak kvalitní hudbou doslova narváno. Traduje se mezi neznalými, že Quattro Formeč bylo založeno roku 2000 v Praze. Ve skutečnosti však tomu tak není, Michal Krásný kapelu sice založil, ale v Opavě asi před 10 lety. Tehdy měla ale jiné složení, její původní členové se po čase rozešli po celé České republice za svým studiem.